Opět ty, mistře. Mír a pokoj s tebou. Tak rád tě vidím. Jsou těžké časy a chtějí po mně, abych dokázal, že jsem ten pravý. Ale v porovnání s tebou si připadám neschopný. Musím zabít 2 Mašt-Adinovy muže, ovšem bez boje. Pomůžeš mi? Nikdy ti to nezapomenu. A podělím se s tebou o velice zajímavý příběh. Pomozte, prosím! Zemři, zloději! Pomozte mi někdo! Špinavý zloděj, za tohle ty jdeš o ruce! Pomoc! Proč to děláš? Co jsem provedla? Zloděj, jsi mizera! Má rodina je nemožná. Nech mě být, nic zlého jsem neudělala. Zloděj, jsi mizera! Mám strašný hlad. Jen pár mincí, prosím tě. Kdo viděl, co se tu stalo? Zloděj, jsi mizera! Chris Hurston. Gary Jackson. Pomozte mi někdo! Weston Hakir! Zaaktaujet! Jsi ten nejlepší bojovník, jakého jsme kdy měli. Zde je můj příběh, mistře. Uklízel jsem chrámové schody a 2 učenci tam vedli debatu o tom, jak snadno prošli mezi strážemi hlídajícími vchod na popraviště. Když si svou akci dobře načasuješ, můžeš takové věci využít a snadno proklouznout dovnitř, ale ty jsi velice chytrý, jistě už si na to přišel sám. Zemři, zloději! Pomozte mi někdo! Altridu, kaule svýjezda! Jsi mrtvý muž! Čime bojí mi zaplatí za své píky? Učinil jsi dobrou věc. Ještě minutu a byl by se mnou konec. Zajdu. Právě někoho zabil. Zase spolu neustupujte, bratři! Zbláznil se? Proč by to někdo dělal?
dostanu tvou hlavu. Zdej se, není tam... Evvelki sefer elimizden kurtuldu. Bu sefer kaçmasına... izin vermeyelim. Bir şey mi lazım? Kenara çekil. Zıbrak! A jeho armáda bez věrců. Na svém pochodu páchají zvěrstva. Saladin jim jde vstříc a zastaví ty barbarské skutky. Modlete se k Bohu, velkolepý a spravedlivý, aby v nás našel zalíbení, aby nám pomohl k vítězství. Měl by se přestat chovat jako dítě. Budiš proklet! Proklet budiš, křižácký král a jeho armáda nevěřící. Staví se proti vůli boží a musí za to zaplatit. Kamkoliv jdou, nesou sebou jen utrpení. Je to křížová výprava, ale za kým? Ignorancí, násilím, šílenstvím musíme vzdorovat. Musíme s nimi bojovat, jak jen budeme moci. Požár války požírá zemi, a tisíce životů jsou zmařeny při její obraně. Vypadá to jako tragédie. Ale já říkám, že je to čas. Zemlují v bezpečné boží. Pojď za to, co věříme. Velepte Saladina. Našel sílu hájit naši kulturu. Zatracení lučišníci. Máme přepadnout jednoho z mašt Alinových pobočníků, ale dokud nebudou vyčištěny střechy, nemůžeme udělat nic. Nemáme další muže. Pomůžeš nám? Ale nesmí tě uvidět, až se budeš přibližovat, nebo to budeš muset zkoušet znovu. Dávejte si pozor, přátelé. Šajtan je všude. Co ten člověk dělá? Modlete se k Bohu. Velkolepý a spravedlivý.